Příjemné chvíle o monitoru a obrazovek internetového vysílání Cesty k sobě. Mým hostem je pan Ježek, terapeut a výrobce tady toho malého zázraku, těchto svíček. Takže vítám vás. Dobrý den, zdravím diváky. Odkud jste přijel? Z Příbramy. Tak to není zas tak daleko. Ne, to je kousek. Takže to je z Uranu nebo z Čurce? Skoro. Takže řekněme si, je to vosk. Je to včelí vosk. Protože hodně lidí není informovaných a koupí si svíčky a pak můžou mít zdravotní problémy, že jo? Ano, ano, ano. Z čeho to bývá? Z parafínu? Ano. Parafín tam bývá, anebo nějaký jako umělý potom jako nějaký nahrazování toho vosku právě. Takže tohle to krásně voní, tady ty svíčky opravdu voskem. Máte nějakého známého nebo? Tak, já jsem za celý roky vlastně, to bylo přesně ono, že vyzkoušel jsem spoustu druhů těch svíc a vnímal jsem ten jejich účinek na to tělo vlastně. A pak, když jsem dál chtěl zjišťovat tu diagnostiku z té svíce, tak vlastně jsem zjistil, že to nebylo až tak jako dobře diagnostikovatelné. Potom to, co si budeme třeba ještě povídat, to, co z toho zbyde. A tak vlastně to byl ten důvod, že jsem si ty svíce začal vyrábět a chtěl jsem právě, aby byly co nejčistší, aby tam byl opravdu jenom ten včelí vosk a nějaký plátinko. Ono totiž, já mám taky nějaké školení za sebou, že i podle toho, jak ta svíčka hoří, čmoudí, jo, prská, jo, tak se dá zjistit, kde zrovna v tom těle řádí. Že? Ano, ano, ano. To prskání, to je, ano. To jsou negativní energie. Že? Tak, a já vždycky říkám nějaké emoční věci, nebo něco v tom smyslu. Tam jde o to, jak potom člověk to chce používat. Když chci používat klasický domácí použití, tak tu svíci aplikuju a není důležitý úplně řešit to, co tam je. Mm-hmm. Ale stejně spousta lidí chce vidět ten obsah, to, co tam vlastně je. Spousta lidí to dělá kvůli tomu obsahu, zjišťuje to. Tu svíci pálí i mimo tělo, aby vlastně si dokázali, že to funguje, že to nefunguje. Jak je možný, že to funguje? Takže, ale je to takový jenom jako pomocník, abych věděl třeba, na co se mohu dál zaměřit. Je takový paradox, že dáte svíčku člověku, a on je zklamaný, když je toho tam málo. Ano, jo? Ano, ano. Se těší. Ano. Jo? Tam bývají mnohdy, jako bych řekl, střechy, nebo bývají různě světlé, tmavé. To značí nějaký zánět hlubší, nebo... Já ještě vezmu úplně od začátku. Jo. Tak vlastně, jestli tam to je hodně nebo málo, může být několik faktorů. Někdy, když tam toho je málo, tak vlastně ty první svíce to dostanou blíž k podkoží a ty další to začnou vytahávat. Takže vlastně člověk, který si aplikuje poprvé tu svíci, tak právě tam toho může mít málo. A nemusí to být indikátor toho, že třeba je zrovna jako zdravý. Za ty roky vlastně už se asi kolem 14 let věnuju těm svícím a práci s těma svícema a terapie a propojuju všechny ty věci, kdy volala klientka úplně jako nešťastná a já jsem takových let, žiju zdravě, dělám terapie, pracuju s emocema a aplikovala jsem mamince a ona tam nic neměla. A vlastně díky tomu jsme vlastně začali zjišťovat na začátku, co vlastně se v tom těle děje. A zjistili jsme, že každý to tělo je jinak průchodný, každý to tělo je jinak uvolněný, každý to tělo jinak ty emoce a ty fyzické potíže pouští. Takže když aplikovala té mamince a zjistila, že tam nic vlastně není, tak to nebylo tím, že by byla zdravá, ale že to bylo třeba hloubš, anebo to tam bylo někde, ten člověk si to někdy i drží, ty emoce, je to takový obranný mechanismus. Jo. Já vždycky teda, když to aplikuju, tak říkám, že ať teda to působí na všech čtyřech nižších úrovních, fyzické, eterické, emocionální, mentální, ať vytáhne bloky, špatně kvalifikované energie, jo? A k transformaci nebo k transmutaci. Že jo? Takže takovou jako mantru ano, tomu. Ano, ano. A to je vlastně ta další jako přidaná hodnota, která může zvýšit efekt té svíce právě a být jako větší. Já se ještě přiznám, ještě si pozvu nějakého, poprosím nějakého archanděla. Mám teda svého oblíbeného, a vlastně už je to tak, že jenom tu svíčku vezmu do ruky, on už je u mě, jo?
Takže vlastně on pomáhá z té oblasti pod cvičkou ty negace vytahovat. Ano, další z těch jednohmotných těl a hlubších záležitostí, ne na té fyzické, a ten efekt díky tomu je větší. Ano. Svíčka musí být kolmo, že jo? Ano, ano. Úplně jako základní pravidlo, že já do těch svíček nedávám žádnou ucpávku, nedávám tam vlastně vůbec nic, ty svíce jsou čistý. Tohle vlastně celý je knot, tohle vlastně celé hoří. Tu svíci nahoře zapálím a pod tu svíci dám kousek čistého toaletního papíru, nějaký papírový ubrousek, jo. A dám na to au místo na tělo. Tímhle způsobem kolmo. Mhm. A je důležitý tu svíci držet tak, abych ji nedeformoval, a přitlačím ji dostatečně k tomu tělu, aby tam dolehala právě k tomu podkoží, aby tam byl vytvořený ten podtlak. To je právě ten princip té svíce, to fungování. A na tom vlastně to je založený. A jedno, jaká to je svíce, jaká je velikost, jaký je tvar té svíce a tak dále. Protože na tom trhu těch svíc dneska jako je spousty. A já mám pocit, že ten člověk, každý by si měl vybrat tu svíci, která mu vyhovuje, která mu je příjemná, nebo od jakého člověka mu třeba je příjemná, a s tou svící jako pracovat. No já jsem, říkám, vyzkoušel několika tery a teda zůstal jsem u vašich. Jo, a proto jsem vás i pozval, jo, protože mě vyhovují. Jedna věc je ještě tak upozornit lidi, protože ona se zahřívá, ano. A člověk třeba to drží být lehce, tak najednou zjistí, že to promáčka, takže hlídat si to. Ano. Jo? Ano. Vlastně ještě držím tu svíci tak, abych ji nedeformoval. Ano. No, ano. A já jsem se naučil vlastně držet jí dvouma prsty. Jo. A někdy my jako chlapi máme tendence to držet prostě všema pěti a tím tu svíci můžeme mačkat. Nebo něco. Já třeba potom mám teplý ruce, takže i díky tomu je to jenom prostě plátínko, včelí vosk, takže někdy tím, že se to zahřeje, i tím to jako měkne. No. Pak často bývá taková věc méně příjemná, že vlastně, když ona hoří, tak... Ten odhárek, nebo ten podsvítek, ano. Že hlídat si to, jo, protože když třeba člověk sám dává si tu svíčku, tak aby mu to třeba nepadlo na svetr, nebo něco se jako nestalo. Nicméně, kouzlo těch svíček je v jednoduchosti, že? Ano. jako může to vytáhnout zánět, jako může mít bolavý kloub, všechno to vytáhne. Ano, ano. Já vždycky říkám, že ta svíce funguje stejně jako gravitace. Ať tomu člověk věří nebo nevěří, tak ten efekt tam vždycky je daný. A čím víc, tak jak jsme se bavili, že si zavolat nějakého archanděla nebo něco, tak čím víc tomu dám nějakých dalších jako podmětů, čím víc tomu dám nějaký záměr konkrétní, co chci uvolnit, čeho se chci zbavit, kam se chci posunout, tak ta svíce funguje mnohonásobně jako víc. Ten efekt je jako větší v tomhle tomu. Důležité je vlastně výhoda taky, že nepotřebuju terapeuta. Ano. Jo, že samozřejmě děláte školení, ne? Ano, ano. Učím, mám i přednášky, takže učím práci s tím. Ono nezaškodí si takové školení absolvovat. Já jsem si to taky absolvoval, že jo. Ale pak je výhoda, že opravdu, nevím, jsem večer doma a teď zjistím, že jsem na kole řádil a bolí mě koleno, dám si svíčku. A opravdu to zázrak, najednou to koleno nebolí. Jo? To, když člověk baští prášky nebo něco, tak zdaleka tak nefunguje, jak obyčejná svíčka, řekněme, vůzovka obyčejná. Ano, ano. A i, řekněme si, cenově, že jo? Ano, ano. A tomu tělu ještě vlastně pomáhám, že stává se průchodnějším. A to je to, co se mi vlastně líbí. A to je to, co já se snažím lidi naučit. Že jim dám v vůzovkách nějakou pomůcku, s kterou si mohou doma aplikovat a mohou si pomoct sami. Nejsou na nikom závislí, na něčem závislí a můžou s tím pracovat tak, jak to vlastně jako vnímají, že to nemá jako omezení. A řekněme si, a můžou si s tím i hrát, jo? Prostě zkoušet si různé možnosti, jak to funguje, co to funguje. Třeba já jsem si říkal, nachystám se na vás, jo? Tak jsem si vzal svíčku a dal jsem ji vodorovně. Jo? Jsem si říkal, jestli to funguje vodorovně, no on ten komínový efekt tam není, že jo? Ano. A mohl byste to ukázat, jak to funguje ten... Já mám tady takový obrázek, kdy vlastně toto představuje tu svíci a tady si ji zapálím, tohle je knot, takže tohle celý takhle hoří, pod tu svíci dám kousek čistého toaletního papíru, nějaký papírový ubrousek nebo nějakou utěrku, kapesník papírovej, a tímhle způsobem vlastně držím na tom těle. A funguje tam ten princip toho komínového efektu, že ten dým jde do toho podkoží, uvolní
to, co v tom podkoží je, záněty, cysty, myomy, bolesti, svalový napětí, něco se vtáhne do svíce a něco to tělo vyloučí přirozeně tak, jak zná, a začne detoxikovat. Takže vlastně nastartuje takovou nějakou vnitřní samolečivou sílu. Jo. Čili to je sekundární efekt. Tak. A to je vlastně, to je vždycky říkám, jak jsem říkal, ten příklad té gravitace. To funguje vždycky. Když ten člověk do toho dá nějakou myšlenku, nějaký pocit, nějaký záměr, že se něčeho chce zbavit, že ho něco trápí, že něco potřebuje uvolnit, tak ten efekt zase ještě je větší. Případně můžu zvýšit ten efekt tím, že použiju nějaký eterický olejček. Nikdy, já ty svíce dělám opravdu čistý, takže tam nepřidávám vůbec nic, nedělám je barvený, nedělám je jakkoliv upravovaný. A člověk, když už zná nějaký archanděle, tak mají svoje barvy, mají svoje jména. Můžu to vložit jako záměr do té svíce. Můžu použít nějaký bylinky, když to dám do spodní části toho ubrousku. Zavřu to do toho ubrousku a přes něj to vlastně aplikuju. Takže ten efekt vlastně je o to větší, že to přes tu bylinku, ta energie vlastně jde ten dým a tam to jako vpravuje. Můžu použít eterický olejček. Rozetřu eterický olejček, dám ho do spodní části svíce, nikdy by se neměl připalovat ten eterický olejček, takže nikdy ho nedávám sem nahoru, kde ta svíce hoří. Jo. A přesto to aplikuju. Takže vlastně jeden další smysl ten čích je zapojený do toho, že ten efekt jako je větší. Ještě taková moje zkušenost je, že člověk musí být mentálně pořád u toho. Jo? Ano. Nejde si říct, zapalím svíčku a budu sedět na televizi. Ano, sleduju fotbal, já vždycky říkám. No, prostě musím být u toho a když třeba zavolám toho archanděla, tak je potřeba i s tím archandělem být, protože jakmile na něho přestanu myslet, on zmizí. Ano, ano. Jsem neustále v tom toku té energie, v tom flowu, ano. A dávám tomu tu pozornost. Máte tady různé velikosti, různé tvary, k čemu to je? Ano, já jsem vždycky říkával, že jsem si vyrobil takovou konfekční velikost. Jo. Toto jsou ušní svíce, kdy se aplikují pouze do ucha. Tím, že já tam nedávám opravdu žádnou ucpávku, tak i do toho ucha musím dát kousek čistého toaletního papíru, ubrousek a zašroubuju to do ucha. A když to zašroubuju, dostanu se ještě o kus hloubš. Jo. Takže tímhle způsobem, tam je důležité, aby ta svíce těsnila a v tom uchu mi nikdy dokonale netěsní. Jo. Takže proto je lepší vzít tu tělovou a dát ji před ucho. Vždycky počítám s tím, že tato malá tělová svíce ošetří průměr 20 cm. To je v uvozovkách. Čím dál je to od té svíce, tak ten efekt potom je menší, je slabší. Takže čím blíž to je u toho ucha, když třeba chci ošetřit to ucho, tak ten efekt je o to větší. Čím ty svíce jsou větší, tak ten efekt je potom mnohonásobně větší, výraznější, efektivnější. Tak já vždycky říkám, že tato je M, nahradí třeba tři tyto malé tělové. Jo. No a možná nejlepší kombinovat, ne? Že tak. Dát zase. Malou do toho ucha. Tak. Jde o to, co chci vlastně řešit, když konkrétně se bavíme o tom uchu, tak můžu dát malou do toho ucha a pak tuhle tu třeba větší dát před ucho. A tím zvětšuju to fungování. Tady bych se zeptal, je lepší před ucho nebo tady za ucho? Pro mě, často to říkám, že to dávám před ucho, ale mám zase klienty, kteří to dávali za ucho a nebo pod ucho. Zase když tam mám pod ucho, tak ono mi ošetří celý to ucho a zase ještě část toho krku. Jo. Takže o to ten efekt zase ještě je jako větší. Tak jak to člověk vnímá, tady je to jako velmi jako... Já mám právě zkušenost, že mnohdy lidi bolí ucho s tím, že mají zánět třeba v zubu. Ano. Ten zub třeba nemusí přesně. Bolet. Jo, takže přimístí se to sem. V tom případě, když se to dá sem, tak to vytáhne i ten zub. Že? Tak, ano. A vždycky říkám jednoduchý pravidlo, že tu svíci dám na au místo na tělo. To je takový prostě základní pomůcka, bolí mě loket, dám to na loket, bolí mě zub, tak se snažím to dát na zub. Dneska ještě jsou hodně rozšířené právě ty ušní svíce, mají všude v lékárně, ale tam právě, když má někdo rýmu, tak spousta těch lidí je takový milná jako věc, že tu rýmu tahají přes to středouší, přes ty uši. A může hrozit, že by se píchalo ucho. Takže to je jako dát pozor na to, když mám rýmu, prostě aplikuju na rýmu, na dutiny, nad oči, pod oči. Mám zkušenost, že třeba mnohdy je dobré dát třeba dvě nebo tři svíčky za sebou. Tak. Jo? To jako pak vytáhne ještě z větší hloubky nebo... Tak. Ty první svíce to dostanou blíž k podkoží a ty další to začnou jako vytahovat a dostáváme se mnohem hloubš. Já vždycky říkám takový pravidlo, že když mám akutní věci, teď mě bolí zub, teď mám rýmu, teď mě bolí v krku, teď mě bolí rameno, tak pálím několik svíc denně na to jedno postižené místo. Jo. A tímhle způsobem s tím vlastně jako pracuju. Tohle to je nějaká turbosvíčka? Ano.
Já osobně mám nejradši tyto dvě velikosti, S a M, a tato velká, zase mám kolegy, kteří řeknou, já chci prostě od vás jenom ty největší. A oni, jako doslova mi to několik lidí řekl, že to jako vyrve tu bolest. Což nezní úplně jako hezky, jako to slovo, že člověk představit něco vyrve. Ale někdy asi člověk potřebuje, aby to jako razantně z toho těla odešlo. No já bych řekl na nějaké ty myomy, ano, ledviny, fyzický. Případně na slinivku, že dneska hodně ta slinivka. Mají lidi s tím problémy v době pocovidové. No a pak jsou to ještě větší. Tak a přesně jak jsme se bavili, tak vlastně tyto hodně pracují na fyzické úrovni a ošetřují ty fyzické těla a tyto nejdelší vlastně řeší ty nejvzdálenější, ty emoční těla. Takže vlastně na emoční věci tyto svíce jsou efektivnější, lepší. Jako třeba nějaké emoční záležitosti. Trauma. Prožité. A co minulé inkarnace asi, že jo? Tak, tak. Tam je přesně ty svíce se začnou, že prskají, že se začnou projevovat nějak jinak. A tam vlastně to v těch nejvzdálenějších tělech jsou to jako nejstarší věci, které v tom životě mám. A tam právě může být někde to prskání, že začne čoudit, začne se zvětšovat ten oheň. Čili tady máte propagační leták. Ano, to je takový rychlonávod, co vždycky dávám k balíčku, ke svícím. Ano, dostal jsem. A tady jste napsal knížku. Ano. A řekněme si, pokud doteďka člověk měl pocit, že je to jednoduché, tak takhle tlustá knížka ukazuje, co vlastně ty cvičky umí, že jo? Ano. Samozřejmě tam spousta věcí není jako ani mých jako nápadů, ani mých myšlenek. Je tam propojeno spousta jako systémů. Reflexní terapie, akupresura, je tam... Baňkování. Je tam princip toho baňkování, moxování, jsou tam příčiny nemocí, kde jsem jako vyzjistil, který mě jako vyhovují vlastně a se dějí na to, co ten člověk jako řeší, ten odraz toho. Dá se to někde sehnat, koupit? Určitě. Je to v každém knihkupectví, je to normálně to vydala Grada, vydavatelství, a nechá se obna v každém knihkupectví, případně na mém e-shopu mám tak jak svíce, tak i knihu. Tak radši na e-shopu, protože když to koupíte v knihkupectví, tak z toho dostanete třetinu. Ano. Já stejně vlastně nakupuju od vydavatele svoje knížky. Takový forek. Chtěl bys ještě něco na závěr k těm svíčkám říct? Mě jenom, jako ještě jenom připomínám, že vlastně mě fascinuje ta jednoduchost. A za ty roky vlastně, že to aplikuju na to, co mě bolí. Každý to zvládne doma sám. A já vždycky říkám lidem, věřte mi 20-30% z toho, co řeknu. A vyzkoušejte si to, jak to na vás funguje, jak se vám to líbí, jak se vy s tím budete cítit, když s tím budete pracovat. Tak navíc pod videem bude na vás kontakt, takže pokud by měli lidi dotazy nebo si to chtěli objednat, tak můžou na váš e-mail. Ano. A moje zkušenost je, že to je pomalu obden po objednávce, to mám doma. Jo? Snažím se. Takže to je taky plus. Jo? Ano. Že většinou, dokud to člověka netlačí, tak si říká, to ještě nevím. A pak najednou je problém. A vím, že musím. Musím, tak když to přijde obden, tak je to super a nečekám týden. Třeba. Já to přesně posuzuju podle sebe, že všechno tlačím před sebou, nechávám to do poslední chvíle. A když už to objednám, tak už to opravdu potřebuju. Přesně tak. Tak já děkuju za návštěvu, za ukázky svíček a za dobré rady. Moc děkuju za pozvání, ať se vám daří. Díky moc. Děkujem.